Ahoj děti, na tomto videu si ukážeme, jak se na číselné ose dají počítat příklady. Čtyři bez jedné. Čtyři bez, to znamená, že se budu vracet, do doleva, bez jedné. Ano, čtyři bez jedné rovná se tři. Jdu na další příklad. Jedna a tři. Jedna a tři. Takže budu přidávat, jdu doprava. Čtyři? Ano, jedna a tři rovná se čtyři. Palec nahoru, OK. Jedeme na další příklad. Tři bez jedné. Je, to jsem šel nahoru, to jsem přidával. Já musím ubírat, když je to bez. Ano, tři bez jedné rovná se dvě. Další příklad. 3 a 1. Tak schválně, jestli to vypočítáš dřív, než já to ukážu. 3 a 1. 4. Měl jsi to taky tak? Bezva. Jedeme dál. 2 a 1. 3. Aha. Další příklad. 4 bez 2. 2. Počítáte? Tak rychle jako já to ukazuji. Další příklad. 2 a dvě čtyři mhm. jedeme dál dvě bez jedné rovná se jedna další příklad jedna a dvě tři máte bez dva. tři bez dvou ubírám jedna ano Další příklad, jedna a jedna. No tak to je lehké. Dvě. Čtyři. Bez tří. To je daleko do leva. Ano. Čtyři bez tří rovná se jedna. A máme všechno. Takže stačili jste počítat tak rychle. A jestli ne, tak se musíte trošku zlepšit.